a když budeš územně, tak furt přitahuj. Nech ho na té rychlosti. No právě. Jo, Harka. Po zkušenosti z minula, viď? Hlavně si nedrkni do motoru. Mám zámek. Jak ty přistanu, tak mě řekni zámek plynu, dáte si přistanu. Ať blbec euforii nedrmnu do plynu, až to jde na zemi. Ní plámu, až sebe rozbíjá na křídu. Teď mám záběr. Ale nemluv mě o padání. A už ho můžeš si narovnat. Fakt nemluv. Je to. Sypeš sůl do ran a bolí to. Máš dvoje výchylky nebo ne? Co? Máš dvoje výchylky a máš tam expa? Mám. Paráda. Cítem nemám problém. Tak, jedem? Tak jo. Trošku tahám, klesá to. Podle mě bude těžiště, on se nechtěl ani odlepit na startu. Jsem přitahoval, tak 300 gramů. Ty, ale jako, ale nevypadá to úplně klesá špatně. To. Netahá to, pěkně to točí. Směrovku zkouším. To, a moc to. Au. Chytla šňuravou obu. No to pomalu. Ne, tam je slunko, zkus si takhle. Dokud... No. Já jsem ho nezápl ten konektor. To nic, hele v klidu. Od motoru? Jo, v klidu. Ještě minimálně jedno kolo. Hele, ještě, anebo si vzali dozadu. Pěkný. Jo, tahej. Bude to máš. A objeví, blížíš se. doprava. Hezký. Je to tam? Sedí. Kdleš? Pomalu. Kolik máš nataženo? Chceš pipnout? Nemám nic. Na výškovku? Zatím pipnu. Takhle to letí s... Jo. To ten start nechce samo se odletí. Ty, to může být úhel lyže. Jasně. To je pravda. A slyší ten motor ve výšce. Dejte, zkusíte motor. Tlač. Tlač, stoupej. To nevidím. Je tam proud. Proud je tam 60 amper. Dal menší trochu trámic. Ty, to je v pohodě. Je. 60 amperů bych neřešil. Dobrý je to. Chceš to potlačit trochu? Potom proti, ne proti, na to. Na motor. Teď jsem jen pípl jedno dolů, ale... Ne. No takhle já si myslím, že spíš nahoru. Myslíš? Aha. Jako přitaže. No, mám dolů. Já myslím, že to těžiště ještě chce trošku brát. Ale tím pádem, ale... Ne, jo, nebo ne? Ty, jako zkus s tím párkrát letět. Hele, když budeš vejš, zkus ho pomalu přitahovat, jestli ho dokážeš přetáhnout. Takže nabrat výšku, jo? Jo. Jak se to těch křamokřídel ladí? Co? To těžiště přesně trošku. Ty, pocitově. Ale mně přijde, že buď málo taháš zatáčka, ale já si na to musím zvyknout. Hodně ztrácíš, víš? To padá, to je jasný. Stoupej a pak ho pomalu zpítal, aby si tam nebyl zatáčku. Buči v tom hezký. Je takový jero a ty chceš po mě, abych perfektně lítal zatáčky už. Vytrimovaný, není to v rukách, tak vytrimovaný. Já, to motor to drží, víš, to je jako pěkně. 500 kg už je na to dost. Tak ho mám zkusit přetáhnout, jo? No počkej, ale ti nespadne do slunka. Počkej, já jdu na druhou stranu. A nebo si to udělej tam. Ty směrovky mám hodně, ale jo, trošku to na něj otočí se, ale... Nefouká nic, jo, pytel visí. Já už dál neletím, já to přetáhnu. Co, umí to jít do vrtáku rádo? Umí to jít, ale musíš mít těžiště úplně jako hodně vzadu. Pak ti to padne do vrtáku. A tohle vypadá, že nic. Ty jako... Nic. Takové zastaví a nic. Dívej, on se jim pohupuje, mám plně přitažené. No, tak já si myslím, že můžeš dát olovo pryč. Těch 300 gramů na tým seru. Hovno dám těch 200 z boku. Ale začni pomalej. Ano, jako 200 z boku. 300 tam potom někde zašmidláš, skováš. Ty tam můžou být na tým seru, na té deštičce, na háčku, ví. A. Hoši, ale líce to. Pomalu, jak letěl tady, tak jsem Ale líce to, hoši. Pěkně. Hele, a dobrý, držíš takhle? Jo. A nestrácí. Malinko jsem přital, směrovky vůbec nedávám, to nebyla ani potřeba. Můžu vyhodit serva. To je dobrý na brždění. Tam uděláme mix, no. Na souvraty. Ještě jedno kolo. Davide, to jsi vysoko. Já nejdu na přistání. Ale on klesá rychle, už ta zatáčka, nevím. Bude těžké. Ne, teď. Co? Pěkně. Kondejš ty potvor. Jo. Nemám. To je takový kalup, to nezabudl. Hápný háček. Ten první let bylo... Ne, ten první let byl, že jsi jako... To jsi neutáhl nahoru, že? Tak jo. Jo? Pomáhá trochu. Jo, hele, dívej, no. Jo. Tak já na stoupu, ať zkusíme ten. Mám tam mix na potlačeno trochu. Trošku, že? Jsou takový zajímavý pro mě. To si musíš zvyknout. No. Víš, ta zatáčka. Tak, teď mám dobrou tu vešku. Teď ho přetáhnu pomaličku. Plně přitaženo. Dívej, co dělá. A už padá. Trošičku šel do toho, no. Takže už bych byl opatrný. Už to nechat, ne? Víš co, jestli chceš 300 dát ven, tak tam vrať tam třeba těch 170 nebo 200 tam vrať, ať tam máš jako jenom 100 gramů sundat. Už jenom po kouskách. Tak ze zadu baterek na seru to zůstane, těch 300 gramů, to je vpředu úplně. Hlavně si je doma si ho zvážíš a budeš vědět, kde seš. Ze zadu baterek, jak mám na deštičce, víš? Jo, ale, já vím, ale jako... Ale ten vlek byl výrazně lepší, už to vypadalo normálně. No. Pavle, není to daleko na kameru, ať to trošku vidíme. Dobrý. Neřeš to. Ty se věnuj řízení, kamerování nekamerované. Řekl bych, že už i krapec pomalil. Jo. Ťukl jsem mu jedno přitaženo, nemám to vrátit. Ty, hele, nemusíš mít, jako ty křídilka nemusíš mít jako úplně jako v rovině. Ty na křídilka je to citlivý. Co? Na křídilka je to citlivý, já vám úplně trochu a zatáčím. No, jak jsem ti říkal, ale delty jsou na křídilka mnohem citlivější než na výškovku. Já tam dám větší expo nebo uberu výchylku, no. No. Ale bacha, teď to bude držet vejšku, jo? Já dám ještě motor. Myslíš? Začal 3x nebo 4x. Má 17 cer vybíto. Nemám ho kvůli házení té hávie třeba, protože toto nehodíš, nebo? Toto nehodíš. A u sebe asi nepřistaneš. Proč? Nevím. Ty, já si myslím, že se to ještě zpomalí, zkus to natáhnout jako na tom zemi, to nemusíš tak rychle. Ale co máme? Hele, já třeba u toho čtvrka, co mám, tak tam se dá s tou vejškovkou pracovat, já bych řekl, minimálně s polovinou výchylky jakoby přitaženo a furt to letí, jenom to zpomaluje. Jo? Jo. Až pak se to začne kazit, že? No. Nesmíš ho zastavit. Já si zvyknu, na to uvidím. On jako tam hrozně dlouho trvá, jako než ho zvedneš, jo? Trošku pice, no chvíli. Uděláme mix. A ono se to trošku pozná. Ano, dáme, zkusíme ten... na levé ruce tři polohové. Zkusíme ty mixu. Jako tři polohy směrovky, víš, trochu. Dvě, cvak. No, zavřeno, půlka třeba, nebo kousek a víc. Zkusíme to nastavit, no. Tady to je prostě ideální na skloši. Ale hele, já bych začal tím, že to jako přitáhneš. Jo, no nevím, kluci. Já jsem se snažil pěkně, abych měl čistý přistání. Ale já si myslím, že to poletí čistě. Myslíš, že to... Jako hele, zatáčí to dobře, ještě to ne... Když podsuneš hodně těžiště dozadu, tak se ti začne zvětšovat odpor a vlastně on se ti začne štorcovat jak kdyby na druhou stranu. Jo. To je druhý takový. A když budeš územně, tak furt přitahuj. Nech ho na té rychlosti sedíš. Furt tahej a uvidíš, že zpomalí. Ne, ale netahal. Já nemostá nemůžu, on hned stoupne. Tak to blbě řídím všechno dohromady. Nepřijde jsem všichni. Je to moc, že? Jo. Musíš táhat hodně? Ale uděláme pomalejší náběh, protože... To je příjemný ten. Trošku ubrat. Jo. Jo, tam ostatně se tady jsem před kuchni a potách. Jo, byl to troškovaný. Pak mi tady uděláš jeden pěkný průhled, ale tě tam vidím, a i z letadla. To dokážu vyfotit. Nevím. Budeme snižovat. Uber teď tak od 3. No, mám. Uber hned ubrat. Jo. Rychle, tak to dolů nechce jít a pak to udělá. Tam je poťák, prdeli, na tom vzadu. Jo, tak to uděláme tak, aby ta... Vždycky před lítáním musíme rozhejbát, ale ne. No, já to udělám jako... Já tam nevrazím úplně rychle maximálně. Počítej ještě, kdyby to jde dole, že vlastně napředtím to spadne dolů a pak to začne trpnout. Jo, to udělám. Musí s tím plínem, protože já tam nedám takhle. Jo, ale to udělám až na zemi, jo. Serva udělá okamžitě dolů. Končím, no. Tak, teďka levou zatáčku a pak pěkně k sobě. A ještě vymýšlet si bude. Ty jistě. Kameraman. Čelíny. Cože? V té zatáčce. To, že udělal. Vytáhl s motorem. Pak chvíli potom, co přistál, tak šel skutečný k motor v převleku z toho zadkovic. Co tam máš dál? Kočí na pětníku dokáže. Jo, jako, hele, a drží, jo, na té, v té zatáčce. Pěkně. To bude čuchač termičný. Myslíš? Ale to té směrovky to asi chce, že? Nepřijde ti, že letí takhle, v té zatáčce? Těžko říct. Jako když to bylo těžké na čumák, tak to letělo výrazně jako víc jako do zatáčky. Musíš kontrolovat křídlkama? Tak záleží, jak to přetáhnu. Ale to není, že to tam dám přesně, vole, a krožím je. Proč? Teďka mám nechaný. Jenom mírně přitáhnu. To je dobrý. Drží tam sám. Jo, paráda. No. Davide, to si odškrtni tohle lítá, co tam máš dál? Co budeme stavět? Směrovky trochu. Už se začíná mlet, to je, že to ono. Když byl Řešker na čumák, tak jel jako olověný sáně. No ne, ale že už to jako bere. Ten. Tyjo, ta kánoj pod tím vypadá skvěle, že? Teď tam točím se směrovku trochu. No, já si myslím, hele, krásně lítá. Ty dvojitý spiritu. Máte něco do sebe. První rozbíjí a druhá píská. No, on se chytne. Teď už je to naprosto v pohodě. Si myslím, že teď už je to úplně láva. I jako ten výkon už je velice slibný. Odvážný. A vy neděláš náklony, který on si nikdy netrhl. Přijde takový moment. Vy to potlačení najednou nechtělo zabrat, to bylo rychle. No tak musíš to dělat, když to letí, když to stojí. Nalepej a hluchej ke všemu. Ne, to jsem udělal chybu. Ale ty se to naučíš. Hele, takhle drží, jako když ho necháš letět, tak on drží, nesmíš ho přeřídit. No jasně. Až dlouhé. Ale už to vypadá krásně. Aha, ča, ča. Ta lyža má výhodu, že když to měj se trochu, ukaž radost, vyceň zuby. Já ještě, ať tě dostanu do detailu. Zasměj se! Tak, díky kluci. A máš.